stovky označených stromů modrými tečkami, vyznačených ke kácení. Na dalších místech další stovky, celkově v té oblasti jde o tisíce stromů, které kdyby správa parku pokácela, tak vyrobí rozsáhlé holoseče v oblastech divoké přírody, v oblasti, která byla dříve ponechána bez zásahu. V těchto místech kácet začaly v předchozích dvou dnech. Dneska zatím dělníci na místě nejsou.